Takže dobrý den, dámy a pánové, je to opět Martin Dudáček, jenom k tomu FBR a k tomu dvojfaktorovému autentifikátoru. Je to velice jednoduché. V Google si otevřete záložky nastavení, zde kliknete na rozšíření a já už teda tu aplikaci tady mám, vy ji tady nemáte, takže kliknete na rozšíření. Zde zadáte 2FA, kliknete na Enter, najde vám to aplikaci, je to tahle ta Starlink 2FA, kliknete na přidat do Chromu a vyskočí okno, jestli opravdu chcete dát, potvrdíte, že chcete přidat do Chromu a máte ji přidanou. Takže pak vlastně i tady v rozšíření už vidíte, pokud není aktivní, tak jenom kliknete zde na aktivovat, kliknete na podrobnosti a zde si vytvoříte zástupce. Dáte si ho třeba na plochu. To je všechno, pak už stačí to zavřít a když půjdeme na plochu, tak vidíte, mám tady tu ikonku danou. Takže pak kliknete na otevření, aplikace se vám otevře, já už ji teda mám aktivovanou, takže už to po mně chce heslo, ale já když ho zadám, tak vlastně otevře se vám takhle aplikace, kliknete na kolečko, zde zadáte svoje telefonní číslo i s předvolbou, takže vám přijde SMS, vyberete si SMS, přijde vám SMS na potvrzení této aplikace, takže kód, který tam budete mít, vložíte do toho řádku dole, potvrdíte a aplikace se vám takhle otevře. Zde si vyplníte svůj e-mail, pokud ho tam nemáte, a aplikace po vás bude chtít další věci. Takže jdeme na tu prostřední možnost. Zde si odškrtnete Backup and Sense. To je pro ukládání všech hesel, aby se vám nestratili nikde. Tato aplikace to má, jiné aplikace to nemají. Takže zde si zadáte nějaké jiné heslo. Zde je to 4místné heslo. Už ho tady máme uložené. Kdo používá u mobilu ještě tuhletu aplikaci, tak si může tady zaškrtnout multidevice, to znamená, že to může používat jak v počítači, tak v telefonu. A account si ještě musíte vytvořit heslo PIN, to je 6místné. Takže tam musíte dát 6 míst a prosím vás, někde si ho napište, protože to 6místné i to 4místné budete potřebovat, když se budete chtít dostat ke svým heslům. Kdykoliv při nějaké ztrátě, a to 6místné, které potřebujete na začátku, tak je vždy na spuštění aplikace. To znamená, že když ji máte vypnutou aplikaci úplně, tak vlastně, tím, že ta aplikace se otevře při kliknutí, tak to po vás chce ten PIN, takže vy ho musíte zadat, jinak se do té aplikace nedostanete. Když už jste uvnitř té aplikace, máte všechno vyplněno, tak pak stačí jenom, takhle máme všechno zaškrtnutý, tady máme teda zadané to heslo na ten zelený obláček, to znamená na cloud, na to uložení hesla. Takže to heslo tam musíte dvakrát vepsat, jako u toho prvního, aby zde takhle bylo uložené. Pak už stačí kliknout zde dole na přidat autentifikátor číslo. Zde nové autentifikační číslo, zadáte číslo z FBR, to znamená, jdete do FBR, kliknete na Setting,
Zde si jdete až dolů a zde dole budete mít svoje čísilko. Já už ho tam nemám, protože už jsem ho uložil, takže jakmile to je správně udělané, tak se vám ztratí a už ho tu nemáte. Vypadá to takhle. Takže pod tím řádkem máte dvojfaktor autentifikátor. Zde v těchto místech je kód, který teda vypíšete do téhle aplikace. Jakmile ho máte vypsané, kliknete, já tady zkusím teda nějaké jiné napsat. Jsou to písmenka, myslím, a číslice. Takže kliknete, zde si můžete vybrat jakoukoliv ikonku chcete k tomu FBR, abyste tam měli, takže podívejte, je tu spousta různých ikonek. Já si dám tady třeba opici. Zde si napíšete, že se jedná o FBR. Kliknete a máte uloženo. Takže pak, když vlastně tu aplikaci, já ji zase zavřu, takže pak vlastně, když tu aplikaci si vyvoláte, zadáte heslo, otevře se vám to a takhle máte FBR. Kliknete na FBR a zde vám běží čas 30 sekund vždycky a vy v té době těch 30 sekund musíte tohleto číslo skopírovat. Klasicky kliknete na copy, máte ho kopírované a pak ho můžete kamkoliv vložit. To znamená, že když půjdu sem, kliknu, vidíte, mám ho to číslo. To není ono. Takhle. Tady je jenom 4místný pin, takže to neukazuje všechny čísla, takže to zkusíme tady třeba. A to zase ukazuje jenom tečky. Takže kde vám to můžu ukázat? Někde jinde. Vy jste to viděli, tady taky bude jenom 4místný pin. No prostě to číslo, které zde je, tak ho máte skopírované, nemusíte ho, když ho budete takhle kopírovat, tak vám to vždycky zmizí. Takže kliknout na copy, máte ho skopírované, vložíte ho kam potřebujete, to znamená, vložíte ho zde, ve FBR, a kliknete na send. Tím pádem vám nahoře na stránce, zde na stránce vám vyskočí zelená lišta, že ho máte aktivované. Potom, když aktualizujete stránku, tak vám vlastně dole už ten autentifikátor zmizí. A to je všechno. Nic víc k tomu není potřeba. Když budete chtít nějaký další program přidat do FA, tak vlastně uděláte, postupujete úplně stejně. Jdete do aplikace, otevřete si ji, kliknete sem, zadáte další číslo od jiného programu, kliknete, zadáte nějakou ikonku, napíšete, že to je třeba od Google, a Google tady dokonce má svoji ikonku někde. Ano, vidíte, Google tady má svoji ikonku, kliknete a máte heslo od Google. Takže vlastně, když tu aplikaci pak zavíráte, tak vidíte, zde je jiný kód než zde. Zase je to 30 vteřin, takže kliknete, heslo uložíte kam potřebujete a takhle můžete pokračovat. Můžete si sem dát všechny své programy, pokud jich máte víc, tak můžete si sem dát víc. Vždycky stačí kliknout, skopírovat a vložit. To je všechno, nic víc nepotřebujete k tomu vědět. Takhle jednoduché to je. Takže mějte se zatím krásně, kdyby něco, zkuste mě ještě napsat. Můžeme to probrat ještě třeba po Skypeu, nebo vám poradím dál. Mějte krásný den a pro dnešek je to zatím všechno. Naschle.